Dámy a pánové, tady Koňas, vítejte u dalšího videa ze Subnautiky, ve kterém se dneska podíváme na Cyclopse. Konkrétně teda na změny, které na něm vývojáři udělali. Myslím, že dost vás už vidělo takovýto video, co mají vývojáři v plánu, ale podíváme se na tom, jak je na tom Cyclops teď. To znamená, spavneme si ho, jak objevit příkazový řádek už víme, takže Cyclops se spavnuje příkazem Submezera Cyclops. Tak. Zde je poklo, vidíme. Jasný, necháme to trošku doloudovat. Tak, jdeme dovnitř. Welcome aboard, Captain. All systems online. OK, takže hlas se nezměnil. Projdeme první spodní patro. Takže skříňky se taky nezměnily, možná teda, já bych řekl, že by mohly být klidně i na druhé straně, i tady nahoře nějaký menší, no, to, těhle skříněk, to mi prostě přijde málo na Cyclopse. Samozřejmě můžete si nahoru dát svoje skříňky, ale býval tam takový bug, že když jste třeba restartovali hru, tak se vám ty skříňky zrušily. Spolu s nima samozřejmě jste přišli o všechno, co jste vevnitř měli. Tak, tady teda žádná změna, tohle teda nepoužitelný. Tak, jdeme sem. Tak, a tady si můžeme všimnout první změny, teda životy, energie, plus teda samozřejmě tady ty čtyři moduly, který to určitě znáte, tam se dává takový ten modul, aby jsme mohli do větší hloubky, s tím, že teď přibudou Cyclopsové životy, to dřív neměl, byl prostě nezničitelný, teď už nebude a... Takže s tím počítám, že budeme mít nějaký, já nevím, zvýšený počet životů, zvýšený plášť nebo nějakou obranu. Tady zase třikrát energetický článek, na druhé straně to samý, tady taky teda žádná změna. Nevím, jestli vizuálně se to trošku nezměnilo, možná jo, teď si nespomínám. No, pojďme dál teda, tady, no, žádná změna, můžeme otevřít, zrovna tady nemáme teda, můžu spadnout? Nemůžu. No dobře, zavřeme to tady, to teda taky s tím nejde nic udělat. Ale hasičák, ani nevím, jestli to byl hasičák. No. Nebudeme dělat blbosti a jdeme k tomu hlavnímu a to je náš řídící panel. Jako první se kouknem, že tohle se trochu změnilo, navíc když jdeme dál, tak to takhle zmizí, zase se to objeví. Takže tohle je vypnout vnitřní osvětlení. Vypnout vnější osvětlení, to když se podíváme spíš tady odsaď. Jo. Tak, tady máme nějaký jakýsi... No, jak to říct, hologram. Hologram Cyclops se s tím, že vůbec nevím, co je to nahoře. Tady bych asi tipnul, že bude pak zhruba, kde jsme nejvíc poškozený, že třeba tady ta část bude červená. Asi jo, tady nic asi smáčnou nejde. Tady klasicky si vybíráme barvu Cyclopse, jméno a tak dál. To tu bylo, tady to tu teda taky bylo. A tady asi nic interaktivního není. Víc na tom stole. Tady to je takový nějaký zcvrklý se mi zdá, ale to je jedno, pojďme dál. Tak a tady to základní řízení. Takže my si odplujeme trochu dál. A můžeme rovnou vidět tady, že se to že se to změnilo. To znamená, tady máme rychlosti. To znamená tichý mod, tady to je pomalej mod, normální mod a tady to je jmenuje se to nějaký nouzový mod nebo moment, já to zmáčknu, poslechneme si ho. Emergency speed, to znamená, jsme nejrychlejší, ale samozřejmě, aby to nebylo jenom tak, že si vždycky nastavíme to nejrychlejší, protože to je nejlehčí, tak každá z těch rychlostí má svůj, řekněme tomu, zvuk nebo rámus, prostě vydáváme zvuky do okolí. To bude další věc, co vývojáři přidají, že hlavně teda ty větší potvory, jako je Reaper, pak že Sea Dragon a ostatní tady ti velký leviatani,
tak ty půjdou na zvuk. Co znamená, čím rychlejší mi pojedem, tím rychlejší zvuk. Ten zvuk můžete vidět tady, to je ta spodní, taková, já nevím, no půlkruh. A ten horní, to jsou životy. Takže my když plujeme tou nejrychlejší, tak děláme opravdu velký rámus. A když si to přepneme na tu menší, víte, zmenšilo se to. A na ten silent running je to úplně minimum, ale zase víceméně tohle je maximální rychlost, takže to bude opravdu, když chceme proplout kolem něčeho opravdu velkého. Tak, pak tady máme radar napravo, tu můžete vidět, tady jsou klasické kamerky. No, to je asi všechno. Já bych teda ještě chtěl ukázat, dáme si den. A chtěl bych teda ještě ukázat, jak to vypadá, dáme si. Tak, dáme si, to jsem nechtěl, já jsem chtěl, zabili jsme Gary Fish. Kde to je, tady. Tak, plujeme směrem tam k tomu ostrovu, ne že teda rovnou bych chtěl na Leviatana, ale asi jo, podíváme se i jak na novýho Cyclopse bude reagovat Leviatan. Ale sem jdu hlavně proto, protože tam u toho ostrova je docela dost Bone Sharků, tam jsou ty Mountain Island, no Mountain, ale to je ten ostrov, ale kolem toho je takový ten biom, kde jsou ty podvodní ostrovy, Underwater Island se to myslím jmenuje, no. A tam je hodně Bone Sharků a já, co už jsem tady nějakou dobu s tím blbnul, tak ty Bone Sharkové jdou už vidět na, tý, na tom radaru našem a navíc na nás i útočej. Jo, říká nám, že děláme moc velký rámus. Jo, a možná už tamhle nalákalo toho. No. Sakra. Jak se jmenoval? Stalker? Tak, tady je ostrov. Takže my když se... Tady někde... A tamhle už je něco vidět. Vidíte to na tom radaru? Takže já přepnu na to. Ale nic nevidím. Jo, Bone Shark tady. Tak, on zase se na nás rozplave a prostě na nás takhle zaútočí. Protože prostě a jednoduše děláme moc velký rámus. Mimochodem, já jsem se nenaučil nějak vyjíždět z tady toho kamerou jinak než escapem, nevím jak se to dělá. Ečkem to rovnou pustím tady volant, ale to já nechci. Takže dáme si schválně silent running. A uvidíme, no. Tamhle je ten schválně. Tak Bone Shark, co já vím, tak ten je agresivní spíš než na zvuk, tak na světlo, ale počítám, že všechny tyhle potvory budou pak agresivní i na zvuk. Takže teď už po nás nejde. Zkusím schválně zapnout tohle. A jestli po nás půjde. No. Takže já myslím, že už je to implementovaný do hry. Nevím teda, jestli zatím na Bone Sharky, on se teda asi o to zabije. Ale tamhle další. No, takže jak říkám, je to implementovaný do hry podle mě. Alespoň teda to... No, ten zvuk, že když přepnu na hlasitější mod, tak on prostě za mnou poplave. Tak, já teď pustím volant a uděláme teda... to jsem si ani nevšiml, že to svítí takhle červeně celý. Ale to je asi jenom, když jsme v tom silent running. Takže já si dám cheat invisible. Tak, a jdeme ven. S tím, že...
uděláme další takovej hokus pokus. No, takhle přesně to vypadá. Tak kdy, já tady poplavu dál, teda trošku víc dál. A spavneme si tady Reapera. Spavneme si ho z jedna... Na mě nesmíš útočit, já nejsem vidět. Spavneme si ho z jednoho prostého důvodu a to... no, aby jsme prostě vyzkoušeli, jestli na toho Cyclopse bude útočit. Takže spawn Reaper Leviathan. Ne? Spawn Reaper... Jo, ono to je bez mezery. Leviathan. Tak. OK, ne, že první, co uděláš, je, že se bůhneš do textury, prosím tě. To nedělej. Ona si bude zabíjet ty bombšárky, ale já co chci hlavně vyzkoušet je ani ne tak ten zvuk, který by ho teda přilákal, ale hlavně jestli on vůbec má nějaký jakoby útok na toho Cyclopse, protože předtím žádná, jelikož že jo, Cyclops... jelikož Cyclops neměl žádný životy, nic takovýho, tak prostě na něj nikdo neútočil. Mohl někdo plácnout, třeba... Jo, takže Reaper útočí, OK. Škoda, že teda, já nevím, jestli je to tím, že hraju na kreativ módu, nebo je to tím, prostě, že to ještě není, tak neubývají životy. Ale jinak vidíme, že Reaper na nás docela aktivně útočí. No, takže Cyclops se prostě z nesmrtelný mobilní základny přeměnil na něco, v čem už nebudeme si tak jistý. No, ani před Moušárkem, ani před Reaperem, což je teda... dost děsivý. No, dámy a pánové, tak, vyzkoušeli jsme, co jsme vyzkoušet chtěli, podívali jsme se, na co jsme se chtěli podívat. A to je pro dnešek všechno, tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů. Pokud chcete vidět víc takových videí, nejenom ze Subnautiky, tak dejte subscribe. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a nazdar.